Zdravím, zdravím. Dobrý. Tam, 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 tam
Centruj. Nejbrud jak to vzal. A padl centrum. Teď tady toto, to tak se nebude offside. Ano, to je výhra nový. Tam se proberte. Ja, ist ja noch weg.
Ten malý, co je to?
Otoči, máš náročený, červeno. Ten prapor je jako můj motiv, ale nebude ten trestu všichni z vás. Kdo měl na to? Thank you.
asi tě Kolu, zdravíme, kolu! Dobrý! Kolu! Jeda! Ej,
Daleko! Zprava! Je to byla hruza. Thank you.
Thank you.
Kde si tak tlačil spady, aby se napistál? No, spadl sám, až se tlačil spady. Simula. Byl to kartu udělal to. Nic se mu nestalo. Já sám ten.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Čále dáš. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ještě nebyl. To jsou 35 hrozně.
korumpovaní. To ještě nebylo. A vy tam střebujeme a... To se několik vyločí. Na co zaraz? Rozčatné bankář. Tak se znova poznat těžký dolů. Ten dol nám si povoluje! To je brakář smyská všechno. Jo? Poznat těžký dolů, co narazají do černýho. Vyloučí do brakář, ven. Vypadnou. Teď si to bylo vysvětlovat, no. Však jde na? Ale tam musí jde. Vrát čak jde na? Třetí čak jde na? Toto se toto vyšlo. Deráč, deráč, chytro lidé. Není to jiné bylo. Ten to taky neví, to je blbeč. No. Na co tam je? Rozčera, co máš ten praporek? No co bylo? Nastavování vlaku. To je různý případ. Každá se dívá na to, že tě popíjí v životě. A ještě podržce byste měli dostat. No tak. Jako by...
Dobrej! Se na levo. Dopředu. Hej, já přímo le! Pojď se nebo! Otoč! Josef! Švédia! Ty Jonu Paulova! Ty jsi slepej! Ty jsi slepej! No to se není pravda. To se není pravda. Šamane! To se není pravda. A tady se nepíská vůbec, to nemává. No co? A co tady je? Ještě!
Ah, ah! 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 Ah,
Thank you.